na motokrose se to velice často objevuje a teď to začíná jít i do toho supermota. Vlastně je to, dá se říct, jednoduchá věc, je to jenom důležitý je příjezd k tyroletě a ten styl jízdy, prostě natáhnout se dozadu, nohy mít špičky na stupačkách a prostě tě přijezdí. Ty se nezvíš zpátky. Aha, je to. Tak toho si možná startér vůbec nevšiml, Petr Hájek se dostává na první pozici, hned v první zatáčce. Tak to bude možná zajímavý souboj, který nás čeká, až se rozsvítí zelená, a to se stalo právě teď. Vážení přátelé, jezdci vyrážejí... Polovina závodu, jsme v půlce závodu. Tak, na prvním místě Petr Hájek, na druhém Miloslav Rožec, tak takové je pořadí v této chvíli. Rožec odhodil slídu, tam to možná nebylo vidět, ale Václavák byl plný hlíny. Aleši, ty jezdce příliš nedohnal, vidím, že jsi stále na posledním místě, jedeš sice statečně, ale pořád jsou tam nějaké technické nedostatky. Jo, měl jsem tam nějaký problémy s brzdama, myslím, že mi to brzdilo, nebrzdilo.